Takže zdravím všechny a vítejte u dalšího Minecraft Let's Play. Tentokrát jsem tady s Gamerem, Vírkou, Mentem, Vedrym, Herďou a to je všechno. Doufám, že jsem vás všechny řekl čus. Čau. Čus. Jsem to řekl. Prostě řekl jako posledního. Protože ty protože máš nejméně společného s Minecraftem. Protože nevidíš a my hrajeme Minecraft. OK, fair enough. Neboj, Herďo, ty jsi kámoš, tebe bych jinak samozřejmě řekl jako prvního. Pro tentokrát jsem zachránil, ty vole. Pro tentokrát jsem zachránil. Jo, dobrá. Dobrá. Hele, to je ten traitor test, pojďme to zkusit. Hej, je? Kde? Kde? Kdo tady je se mnou? Ment? Au. No. Že tady, Ment si tady ublížil, jasně. Jo, já jsem. Hej, traitor test je super, takže nás čest, to úplně, to úplně hej, činím. Hej, pojďte, to je dobrý. A kde jste, na jaký lodi to je? Na tý lodi? Na zelený, oh, na zelený. What the fuck? Nasílejte. Na tý zelený, jo, na tý zelený. Jo, jo, na zelený lodi, pojďte. Hej, jak se mám dostat tam nahoru? Tady. Vedry. No, já už jdu. Nemůžeš jít tady spodem, tam si ublížíš. Prosím vás, a jo, jak se dostanete já nahoru? Já nevlazu. Normálně. No jako normálně. Kde seš, Maxi? já jsem normálním tý přízení patře, normálně tady. Já se ještě zabiju. Ale tak tady, počkej, já tě nevidím, Maxi. Ano, je tady. No já jsem teďka tady s Gamerem. Na zelený. Jirko, neblokuj mě. No, na zelený. Já tam nejsem nahoře. Tady. Gamer, já jenom stojím Gamer. Ve dveřích. Čau. Vem si zbraň nějakou, Gamer, tady máš zbraň. Jak se zbírá? Normálně, co se běhne. Tohle jak běhne. Skyrim do píči! A je tady! Tady. You shall not pass. Čau. Dobrá, tak jo, jdeme hoši. Jdem dovnitř. Hej, pojďte. Pojďte všichni. Kurva! Mente. Tyjo, tady tohle zorganizovat. Kde jsme s traitor mimochodem? Pojďme do toho traitor testu. Tak pojďme všichni. Proč? No to se ukáže, jestli jeden z nás bude tak. Kde je Gamer? No. Oh! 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 Ne! Co to je? To je Jirka, kámo! Celou dobu! Bože! To jsi udělal ty, Jirko? To byla past! Kámo! Co to je za mlhu? To je... Co to je za mlhu? Gamer, kde seš? Ježiši, Gamer, zabij ho! Dělej, pomsti nás, ne! Ne! Jezratne, já jsem to věděl! 1v5. Jak já jsem to zavřel naraz, kámo. To je parchát. Já jsem pořádal. Proč se tam šli všichni? To bylo tak jasný. To bylo tak jasný. Proč se tam šli všichni zároveň? Jirko, já ti věřil, ty jsi proto můj kamarád. Jo, no, teď už dej se žalo, unfounded. Prej, pojďte do toho všichni, A já tam zůstanu jedině. A tak ty jsi tam s někým byl, já nevím, kdo byl vedle tebe, Vedry. Mentem, protože Mentem. Ne, já jsem byl venku. Jo, Vedry, okej. Na ten nahitovanej zůstane, já jsem byl venku. Dobrá, no. Oh, tady je hodně krásný výhled na snipení. Jinak scrollovacím tlačítkem potom měníš zbraně, Gameři. Jo. Jako v Minecraftu prostě, je to Minecraft. Přesně tak, to je jak Minecraft. Jo, jaký změní má, nechci, jo. Kvéčky mi vyhodíš, normálně je tak jako CSko. O, takhle, dobrý. Tohle je vlastně takový CSko, jenom s Minecraftem. Kamarádama. S nerusákama. Ne, to je Minecraft reference, kdo tady střílí zase? Já ne. Střílel? Hej, zůstaňte tam na té lodi sami, Hej, co střílíte? Hej, kdo to tam je? Jako já to vidím. Vedry! Ne, já nestřílel do lidí, nestřílel jsem do lidí, fakt ne, já střílel do lidí, ať se nemůžou. To byl Jirka, ať se nemůžou. Je to Jirka! Co dáme, Jirko? Jirka mě zabil! Nebyl to Jirka, mi hovada! Ježiši, vente! Proč to udělal? Vente, skleďte se, Jirka to nebo pro boha! Teď to bude na mě! Máš to říkat, Jirka mi na ruci! Kdo za to může? Jirka! Ne, Jirka, mrtvej! Já jsem mrtvej, vole! Jirka to nebyl! Ale teď mě někdo zabil, kdo to byl? Já nevím. Jo, jinak, máme pravidlo, že ty, co umřou, máme pravidlo, že ti, co umřou, tak neříkají, kdo je zabil, jo? To no jasně, nebo že vůbec umřeli, nebo že umřeli. Ani ne, prostě nemluví, jako, no, stejně se nemluví. Okay. Jakmile umřeš, tak prostě musíš mlčet. Protože, ale, vzhledem tomu, že víme, že jsi umřel, ne? Ne, to ne právě, to ne. Počkej, Ment umřel? Ne. Že ne? Ano, Ment umřel, takže spadl dolů. Ano, Ment spadl dolů. Nesmí se to říkat. A to je dobrý, neumřel, já to chápu. Neumřel, to žiješ stále mezi námi a tvůj duch tady žije. Přesně. Já chci najít, kdo tě zabil, protože když přijdeš tomu tělu, tak to můžeš jakoby vyšetřit. Ment jo, spadl dolů. Hele, tak skoč dolů, vidíš tu vodu, tak skoč tam za mnou a zjistíš to. Tak je to jasný, gravitace je traitor. A kde je Jirkovo tělo? Jo, tady dole. Ach jo. Hele jo, skočte dolů a můžete to vyšetřit, není problém, hoši. No, to se mě vyplácí. Vyšetři. Vyšetříme to. Je herdy, už to vyšetřuje. Tělo Jirky. Ty pan někoho střelil z blízka, ze zadu. Chudák Jirka. Takový podrazácký, ty, který z vás má brokádu? Co?
Všichni jsou. Já jsem zabil Jirku, jako to není žádný tajemství, ale já nejsem traitor. A to dokážeš jak, že nejseš traitor. Zkus mě zabít a uvidíš to na svojí karmě. No tak jo. Oh. Já hlavně, podívej se na tabulku, vidíš, že mám 920 karmy. No to znamená, že ti nemůžu věřit. No. Jseš debil. Ty vole, Jirčo. Hej, co tady tohle? Wow, co to byl? Co jsem udělal? Hej, někdo z vás musí být traitor, chápete to? Kdo, what? Jak? Kdo to byl? Bax. Kamo, ale kdo mě zabil? Já nevím. Já se tě střelil do ksichtu. Já tě si střelil, já se tě pak tady zabil. Tady něco vybuchlo v té místnosti, jsi tam něco zničil, co hey, vybuchlo. Jo, já jsem něco teď zničil, ano mě to, oh, no tak. Tak to není fér. Já jsem jak to sváděl už na mě, ne? Vidíš, Herdio, tady vidíš, že mi máš věřit prostě. Ne, já máš ti věřit mě. Ok, tak jo, jsme zase naživu, super. Okay. Já potřebuji ale lepší zbraň, tyjo. Kdybych náhodou byl jinak, jak nevím, jestli to víte. Zbraň? Kvéčka, musíš vyhodit tu zbraň, co máš. A nevím, jestli to víte, ale když jste pak traitor, tak můžete zmáčknout Cčko no. A nakupujete v shopu speciální věci. Ale hodně dobrý, že? Některý z nich jsou hodně třeba, dobrý. Třeba jako ten laser, co jsem, nebo ta duha, co jsem byla doporučuju grappling hook, protože Herdě, ty tady nějak moc dlouho stojíš na místě. Herdě, ty jsi byl nějak dlouho potichu no. Hlavně. What? Mám pocit, že půjdeme do místnosti. Půjdeme vyšetřit. Hej, ne, Herdio, půjdeme vyšetřit do místnosti. Půjdeš do té místnosti. Ne! Nechte, je to hra! Co to tady je? No prdele! What? To je gamer! Gamer! Kde? Pojď. Kamo, já si chci zabijat. S tou torčkou, já si chci pohnout s tou torčkou s magnetostikem. A hnedka kupuju šopu, ne? What the f- ne! Sakra, mám 20 životů, kamo. Oh. Wow! Pěkně. Okej, okay. To je úplně chaos tady. Kdo to byl? Gamer. Gamer. Ty krása, dost nás zabil teda. Jo, Vedry, ty máš 700 karmy. Jak, ježišmarja, nebo za to, že... Nemůžeš za to, že mě střílíš, ty svině, co? No, tak ty jsi začal oplácet, že jo? Šel bych hnedka k trader testu, jako, ne? Jo, no, půjdeme na trader testu. Takže je to ježka. Ne, ještě to není rozhodnutý ani. Jo, půjdeme na trader test, to bude prdel, to bude dobrý. Ještě nevíme, kdo je kdo. Hej, je to nahoře nebo dole, je to dole, že? Po nahoře? Nahoře, tady. Jirka si to spočítal. Fakt jste si jistí, že to tady, jo? Jo, tady. A počkat, to fakt jako reálně funguje. Jo, jasný, já to je u každým aby tak udělaný. Zelený, hele, tak pojďte, já půjdu klidně dovnitř, ale pojďte někdo se mnou. Ale zmáš to tak sám, ať tam jdeme po jednom. Dobrá, tak pojďme tam, po jednom, pojďme po jednom. A jaký to je? A, teď, a co to teďka udělá? Počkej, ale nějak... víte, že je obvěz, že by tam traitor nešel dovnitř. Jo, tak jasně. No však když domů musíme zapít, takhle vykencovat. Ale my nevíme, co to udělá, když to byl traitor. Tak to, co rozpítalo? Jdu. Ale to nic nedělá. A já nejsem nic. No, nic. TF? Ale jo, dělá, tam se nahoře pak něco rozsvítí, myslím. Fakt? To je ten room. Tak hoši, ještě někdo, gamer, pojď dovnitř. To je tohle. Kamo, to je jasný, že to je ment. Nejsem. To je diamantová kodíka. Já to nejsem. Mente, běž prostřílíš. Tam. Já to nejsem, tak běž dovnitř, mente. Proč bych to chtěl, když to nejsem? Běž dovnitř, mente, šup. To je pas, vy mě zabijete. Ne, mente! Prdele, jak to tady střílí? Jak to to byl? No prdele, proč jsem ho za zabil já? Já nevím, já jsem to nebyl, proč jste to udělal, já vám to říkal. Hoši, já vás nemůžu najít. Já jsem hey. Mu říkal, že to nejsem, sakra. Hej, přijete se, že to, wow. to byl celou dobu, wow, to byl celou dobu wow, herdě, co? Něco zabil, jo, co to herdě, nebo ment. Vedry to asi nebyl, protože bych už asi byl mrtvej. No, no já nemůžu najít, že jsem dělal tu duhu. Hej, děláte si srandu. On je tam vpravo nahoře. Kamo, Maxi, můžeš mi vysvětlit, proč tu pistol máš mezi nohama? Co? Ty legit držíš mezi nohama. Kamo, já jedu na styl. OK. Hej, on tam je někdo nahoře! Wow! Tamhle! Herdio, no. Můžeš mě říct, proč mě zabil? Nevím, já nic nevím, já se vás nebudu najít. Kamo, kdož vůbec je? Ne! Hej, to byl Jirka! Jirko! Zase! Tak Jirka vždycky používá duhu, ty vole. Jo, no. To je pravda, já už to nebudu dělat. Jsi dva je prostě nejlepší, když jste to přežili vy dva tam dole, krizi skvěl. Já jsem se schoval. My jsme tam na posteli seděli vedle sebe a drželi si ruce. Jo, no. A zabil. No hobo, of course. Ach jo. Ale tak, co tady ještě můžeme udělat? Hej, tady to všechno zruším, všechny ty spoje, které tady jsou. Proč? No aby jen tak nikdo nemohl utíct, třeba víš co, nikdy nevíš. A to jako pak nemůžeš přeskákat? No, no nemůžeš. Jako podle mě můžeš, ale vrchem, to horší. Vrchem jedině. No ještě, na mě. Ještě ten vrch teda tím pádem ještě čistíme trochu. Proč to nesvítí? A co je vrch? Protože to nevidím, když nesvítí. Nahoře.
A jo. Já tady mám tak strašně špatnou orientaci. Okej. Okay. Kamo. Ty byste všichni... To nejde zničit, Baxi. Ne? Oho. To... Oho. Ty, tady se něco děje někde. Au. Jirko, co to bylo? Ale ty už tady trhdou nebudeš, tomu nevěřím. Třikrát po sobě, ne. Takže hej, to... ne, že máš za tu duhu. Nemám. Hej, všimněte si, jestli někdo není AF náhodou, jestli nejde třeba do Traitor Shopu, víš co? Třeba Herdia, teďka jsem viděl, že on se nehejbal. Ne, já lezu po žebříku, ty demente. Herdinta byl se mnou sám dole a nezabil mě. To bude gamer, kámo. Hej, já teďka nevím, tak pojďme se trochu rozmyslit, pojďme trochu... Hej, kdo to tamhle zmizel, tamhle někdo zmizel dolů. Pojďme do toho Traitor testu. No jasně, zase Jirko, to wow. Jo. Ne, já to co to bylo, kdo tady střílí? Herdin. Hej, já mu nevěřím, zase moc smele ten bak. Herdio, sklidni se kurva. Herdio, já ti nevěřím, jdu tě zabiju. Vem se prášky! Oh, Herdio, já tě zabiju, jestli se k něm předblížíš. A já to... Herdine, jak zabiju? Herdio, běž pryč, běž do prdele. Herdio, já tě máš pět životů. Herdio. No jen si, já to je posvítím. Oh, kámo, ty jsi fakt innocent. Ty vole. Ty víš co, oh ne, ani se sundala karma. Proč zase ještě vlezeš do prdele, když nemáš potřebu? Jak vlezu do prdele? Já ty... Hej, kdo to byl? Já man. Jsem se zabil do prdele. Nete. To bylo. Okay. Já jsem se zabil. Bože. Jo, žebříky, ty jsou nebezpečná věc. Já nechci být ten špatný, já jsem vždycky zabil sám. Hej, je to, že jsem umřel. Nebo respawneš se za 15 vteřin. Budeš rád. Jirko. Sorry. No, stoupnul jsi mi na hlavu. Sorry. Sorry. Já bych možná sorry, už jenom man. Jakože pro jistotu zabil Jirku, protože si myslím, že to a teď ještě nemáme ani rozhodnutý, co děláš. Je to prostě statisticky pravděpodobný, jo, no, že to bude vám právě, že naopak, už. Teď je právě pravděpodobný, že to já vůbec nebudu. Počkat, musíme jít face to face a počkat, já se pojďme Herdio. Hej, Jirka. Herdio. Já bych ho, co když to prostě zkusíme pro jistotu zabít, jen tak. Ztratíš kámo, budeme on hlasovat. On je to gamer, on byl v menu, gamer byl v menu. Jo. Stál na místě. Jo. Stál na místě, jo. Hej, tak počkat, budeme hlasovat. Hoši, budeme hlasovat. Kde je Herdin? Budeme hlasovat. Kde proto, aby jsme zabili gamera, tak vystřelí teďka do vzduchu. Ne. Jo, je to gamer. Ne. Hej, hoši, počkejte. Kamo, je to Medry, on pošel krvěku! Já jsem to viděl! Je to jo. Pojďme pro něj, dělej! Jdeme na hru! Nelom! Pojďme pro něj, je to Medry! Jdeme zabít! Je tady! Ne! Kamo, proč používáš takhle grappling hook? Jinak. Mente, gamere, vždycky, když přijde na podezření na někoho z nás a začneme se hádat všichni a jedině, kdo nebublí, je Vedry a všichni se pozabijíme a vyhraje to Vedry, tak je to Vedry. Já jsem to neměl použít, já jsem jenom stát a čekat, až se zabije. Hej, kámo, jsme se pak pozabíjeli, Vedry, ono by zase se stal ten stereotyp, dáš? Já zabít, to mám v životě neodpustím. Já už jsem fakt tak ty jsi stál a kurá, gamere. Ty jsi byl v shopu. Já bych to fakt udělal, já bych ho fakt zabil. Já jsem byl už tím smířený, že umře jako. Já jsem si myslel, že jsi to fakt ty totiž. Tohle je hra hodně podobná na styl Monopoly. Všechny to rozhádá. Jo, tak se pozabíjej, wow. Jo. Jo. A ne, teďka jsme innocenti všichni, budeme tady míra klid, že jo? To byl stran, kdyby nás to jednou hodilo všechny innocent. Je to Backstreet. Nejsem to já. Ne, to je Jirka, to je jasný Jirka. Gamer, je to Gamer. Gamer nakupoval. Ne. Všichni nakupujou. A počkej, kde je Herďa vůbec, což je? Sadil bych na to. Oh ne. To zase já. Oh shit. What the fuck? Kamo, já jsem ti spadnul na hlavu. Ty jsi... Počkej. Já ležím. To snad nemyslím. Počkej. Já ležím, jsem spadnul a já jsem tady umřel už asi třikrát. Tohle ti nikdo nevěří. Ty jsi spadnul na počkat, call detektiv, zavoláme detektiva. Otoď se. Zavoláme detektiva. A to nevidí. Hej, zavolali jsme detektiva, možná se můžeš spawnout jako detektiv teďka. Jo? Jo, nebo ne? Jak? Já jsem zavolal teďka detektiva, kámo, takže teďka a jak dát můžu... F1 zkus dát. No, co? A... Yeah. Sorry. Něco tam bude. To. No, já nemůžu dát detektiva, nebo můžu? Wow! To what? Kdo to byl? Vidíš, tady to human meteorit, vidíš to tam. Phil Bill crushed someone by falling on them from great height. Ty jsi mě zachránil, mente, svůj obětí. Aha. To ti nikdy neodpustím. Ale nikdy. Děkuju. No, jste viděli, jak neodpustím ti to, ale díky. Jak se Baxley ukopnul hlavu? Ne, jak jsi to udělal?
jsem si koupil Spartan Kick. No jako, jo no. Já jsem si říkal, co to tam je, já už počkám v trojku, proč si to jako jde. Sparta. Já taky jsem slyšel něco, co jsem slyšet neměl. Ach jo. Já to bylo fakt tím, já se otočím, man tam živej, otočíš se zpátky a jenom. Prostě a vedry jenom, je, sorry. Hej, co tady tohle je? A já vždycky takhle padám. Vedry? No. Dobrý, tak. Dobrý, v pořádku. Jenom zkouším. Můžu pokračovat dál. Baxi, uvědom si, že teďko nejste všichni na jedný kopii a nehádáte se, já to určitě nejsem. Ne, já vím taky, že ty bys mě teďka dávno už zabil, že jo, já to musím brát takhle, že teďka vím, že to nejsi ty. Takže půjdeme teďka dál, jsou tady další čtyři, který můžeme podezřívat. Četně tebe. Hele, někdo duhu. What the fuck? Kdo, hej, co se sakra stalo? Co to je? Já jsem si koupil nějakou věc a zabil jsem se tím. Duhu se skoupil. A jak se to používá? No má, vystřelíš to na místo, kam to chceš vystřelit, ale to prostě udělá duhu, spawne to prostě z vrchu a zabije to všechny. A já jsem to dal nad sebe, jasný. Dobrý, no. Wow. To není dobrý nápad, to s duhou nedělej. No to nedělej, duha. Takhle, nešahaj na duhu, pokud ti neumíš, jo? Nešahaj na duhu, pokud ti neumíš. Cože? Ach jo. Dobrá, tak vzadem si tady na detektiva za 5 vteřin, počkat. Počkej, jak se otevírá to menu, to C-čko. Jo. Ale jenom jak se otevírá C-čkový menu. Jirko, co jsi dělal včera v 10 hodin? Já? Ježišmarja, sehnete ty kraviny a běžte do té růmky teda. Byl jsem okay, na vodnici. To... Pojďte. Zavři si to. Ale kámo, když tady se to nic nerozsvítí, tady to nefunguje. Jo, to musí zmášnout, on musí zmášnout to tlačítko vevnitř. Hej, tady je červená. No? Co? Jak červená? Já jsem nevinej. Kurva, kdo by mě střílel? Nejseš. Já jsem nevinej. A proč střílíš teda? Proč střílíš? To, že narušuješ moji ty vzdálenost. Ne. Čau. What the fuck? Počkej, tak to není Hergia? Cože? Jak to sakra funguje? Kurva, ale Mente, běž dovnitř. Já tam jdu, já nemám problém. A zmáčni to, zmáčni to. Běž pryč. Kámo, já jsem tam ani hej, ono to nejde teďka, počkat. Jsou nahoře vlastně, ne? Počkat, musíš mažnit to tlačítko tam vzadu? A já ho mačkám! Kudy se tam leze? Počkat, no, what? Zelený. A ty jsi zelenej? Takže, fuck? Ty jsi zelenej, takže ty nejseš traitor, nebo seš? Ne, takže on to je možná. Nejsem traitor! Ooooooh! Pusťte mě, kámo, počkat, jak to uděláme? Jak to uděláme? Nejsem! Jak to sem dáme vedry? Nepočkej, hej, já mám strašně málo životu, já mám strašně málo životu, Vedry. Přísám, hej, já zahazuju zbraně, jo? Já zahazuju zbraně, hej, já to nejsem! Antirezer, nedám se nic dělat. Ne, já to nejsem! Já to... A kde je gamer? To prdele, ne! Ne! Ne, málem! Kámo, já to celou dobu věděl, že to je Bax, ale říkám, že já nemám žádnou karmu, já se do ní začnu střílet, tak umřu, že jo? Jo? Já prostě nemůžu zabít nikoho, jak nemám karmu. Hej, ne, hoši, počkat, já vím, jak to, víš proč tam bylo předtím červený? Protože jsem byl moc blízko té místnosti a ono se to proklo ta červená, protože co bylo hned vedle toho, ale už vím, jak to funguje, takže můžeme ještě jednou to zkusit, co mi na to? Jdem do toho. Okej, jdem tam. Mě to strašně baví, to je úplně super. Po jednom vždycky. Pojďme tam vlíst všichni. Kromě... To bude skvělý, no, tak to je asi jasný, že to bude svítit červeně, ne? No právě, ale víš, bude, je, já to bude to prdel, tak jo, pojďme všichni, pojďme, dáme se tak jo. Já to zmáčnu, držme se tady na té jedné straně všichni. Ale já budu ten, co to bude mačkat, budeme chodit tam. Ok, fajn. Jo, já nikdy nevím, kudy se tam jde. Je to zelená loď, zelená balón. Zelený balón, druhý patro. Jde, ty vole, Herďo, to zvládneš. Běž tam ty. Kdy jsi dole nebo nahoře, Herďo? Já už jsem tam skoro. Počkejte, je ještě... to gamer! Ještě nic nedělejte. Je to gamer! Zabijeme gamera. Přísahej na čarovný Minecraft! Přísahej na čarovný Minecraft! Dobrý, je to gamer, hoši, je to v pohodě. Dobrá, tak jo! Počkejte, hoši, jenom musím zapnout kameru. NE! Dobrá, tak jo, můžeme jít dovnitř? Jste na to připravení? Zapnout kameru. Jakou kameru? Nebo Maxi? Nakupovat v shopu. No, to jsi tak tam vyfejkoval. Vez do té místnosti první. Já do toho velice rád lezu. Ale ne, že se tady povraždíte všichni. Tak jo, pojďte. Fuck? Co děláš? What? What the fuck? What the fuck is going on? What the fuck to je? Položil. Co je to za turetu? Jo, je to bás! Kdo to je? Co jsi to udělal? Vedry! Ne! Zabij ho, rychle. Pojď. Co se sakra děje? Ne! Co to je? Co se děje? Do prč!
shit. Hej, Gamere, dobrá práce. Takže my to neskusíme, ten traitor test. Hej, nikdo neskusíme prostě. Jako sorry, ale já jsem taky jednou traitor. Užíval jsi svoji chvilku slávy, já vím. Tak pojďme teďka všichni rychle, dokud ještě máme čas. Teď. Pojďme ho jednou aspoň zkusit, předtím, jestli všichni povraždíme, jo. A jako, neskoušeli jsme už náhodou? Já už jsem tady. Neskoušeli jsme ho větší množství, ona to větší prdel, že když tam třeba vlezou tři naraz. Jo, pak jo, jasně, když tam lezou tři naraz a pak nás Jirka všechny zabije, to je ten první. Jirka půjde do toho, Jirka tam půjde tentokrát. Jirka tam půjde. Já jasný. Tam půjdu, já tam kde půjdu, v pohodě, jo? Mě to nevadí. Pojďte sem, ale. Tak kdyby to možná budu klikat já. Jsem u něj. Já to klikám, okej. Okay. Já jsem tady taky, pojďte na tu druhou stranu nejdřív. Okay. Já tady čekám už. A čekáme na všechny, kam jdete zase, kam chodíte? Gamere, kam to jdeš? Gamere. A proč jsi šel pryč? Pojď za rámy. Počkat, to nebyl Gamere? Byl jsem to já. Ty tam to tak skončilo. Tak pojďte, to je jedno, že tam bude červený, tady jde o ten... Tady to bude strašně trochu, protože nikdo nebude vědět do toho, když tam budou třeba tři lidi naraz. Přesně. Prostě pojďte tam k tomu a pojďte tam s tou na tu druhou stranu. Ať do toho dáme tři a tři. Tři zůstanou venku, tři budou vevnitř a potom se prohodí ta trojice. Ano. Deal? Tomu toho. Nikdo nevražte, nikdo nedělejte žádný blbosti, kde jste? Hoši. A kde? Já jsem byl na druhém balonu nahoře a jsem tady stejně, vole, nejrychleji. Hej, kde jsme? My jsme tady, jo, jsi tady, no. Raz, tady. Dva, tři, ale kámo, tři lidi tady chybí, jak můžu tři. Herdine! Kde je Gamer a Ment? Herdine! Gamer, Ment a Herdin, halo. Herdine! Herdin nakupuje? Herdin nakupuje. Halo? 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 Hej, Herdin je AFK, tak pojďme do dvojice. Ne, to je fake, on není AFK. Ne, on, já se všim tady mluvíme. Okay, tak já půjdu první, pojďme dva, pojďme tři. Okay, tak jo, tak. Zavřít. Okay. No, a teď nás poprvé, ne, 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 a teďka tady musíš stisnout Ečko na tohle, pošat, sakra. Ne, zavřít. Zavřít. A tady nad tím okýnkem je, kde? Tam je na tím Ečko někde by mělo být. Ne, to je tamhle, to je tam, to tlačítko musíš zmáčknout. Ne, zmáčkni Ečko, kámo, věř mi, dělej. Nemusíš ty? Já tam nejsem. Tak pusťte mě. Nezmáčkni to tlačítko venku. Jirko, prohodíme se. Zmáčkni to tlačítko venku. Počkej, ne, zmáčkni, ty musíš to ukážu. Proč se, Jirko, pojď dovnitř. Nezmáčkni to tlačítko venku. Prdele, pojďte tři dovnitř. No tak, pojďte, já vám to fakt ukážu. Pojďte ještě někdo, pojďte. Herdin, tady už. No a teďka, hej, jak to, že to teďka nefunguje? Ne, ty musíš tohle tlačítko zmáčknout, co je tady. Ne. To jsou vymluvy, to jsou Backstreet, on se vymlouvá. Nejsem to já, počkejte chvilku, sakra, proč to nefunguje? Počkat, v klidu. Prtel, ale proč, tam jenom jeden může jít, možná, tak pojďte. Běžte, počkej, tak zůstaň tam, nevím, to je jedno. Jirka. No můžu, ne, no, to je jedno. Ne, kámo. No a zmáši to tlačítko. To nejde, to není mačkatelný vůbec. Je, musí být, pojďme. Nejde tam, fakt to nejde. Hej, počkej chvilku. No, co je? Hej, já už vím jak. Hej, nic není mačkatelný, what the f? Herdine, vlez do toho testu. Nejde zmáčknout. Okej. Vlez do toho testu, hrdio. Když ono tohle tlačítko se taky nehejbe. Žádný tlačítko nefunguje teďka. Ale vidíš, jak to tam nahoře, no nevím. A kde to svítilo červeně, když tam předtím byl někdo? Celý svítilo. Tady, ale jako tam jde o to, že tady nejde nic, jako kdyby zmáčknul vůbec, víš co? Ale my nemáš zmáčkat, co je vevnitř, chápeš? Prostě přijdeš, řekneš dobrý den. Zmášnu to. Já si myslím, že ono se to ukáže jenom, když tam ten člověk přijde a jiný ten ne, tam to ještě fakt... nebyl. Já si myslím, že to je třeba gamer, protože ten tam byl vlastně. Tak nevím, tak Ment možná. Já už Ment tam byl? Taky byl. Všichni tam byli, tak divný. Já nevím, jak to funguje. To je fakt divný tohle. Jdeme tam všichni. Jo, to je kromě dobrý jednoho, nápad. Kromě jednoho. To je hodně dobrý nápad, kámo. Hej, kámo, je to Ment. Ne, já jsem teďka použil anti... Ne, verďo, proč se jich byl takhle úplně vzadu? Protože nepůjdu do místnosti, kde budete všichni na hromadě. Ne. Normální člověk, který bude trader, tak se chce vzdálit a chce být ten, co to bude zapínat. Ano. Vidíte? Kamry to stejně nefunguje, hey, tyma, tak Strix. Je to Backstreet. Já klidně půjdu dovnitř. Pak si běž dovnitř. Já půjdu klidně dovnitř, kámo. No jasně, já odpálím. To stejně nefunguje, ty vole. Jako nefunguje to, no. Já nevím. Já mám nápad, hoši, pojďme všichni dovnitř. Ne. Všichni. Jak? Aaaa! Jirko, já jsem odpalil! Vás to nezabilo všechny? Ne, nikoho z nás! My tady mě to zabilo! Kdo to Jirka zabilo? Hoši, tak jo, chvilku vydržte. Kde jste vůbec? Jak poznáme, že to... Měl bys to rozsvítit. Kdo mě zabil? Kdo to bylo? Já!
Herďo! Já nevím, já jsem prostě na random někoho střel do hlavy. To si děláš prdel. OK, každopádně od nás to bude oficiálně všechno, jestli se vám tady tohle líbilo, jestli budete chtít vidět víc, určitě můžete nechat palec nahoře, budeme se tam moc vážit. Ale ještě jednou díky moc a budeme se na vás úplně těšit do něčeho jiného. Zatím čus! Čus! Ahoj. Čus!